O tom, zda bude film za Slovensko vyslán do Los Angeles, rozhoduje Slovenská filmová a televizní akademie. Ta se ale prozatím snímkem Bátory vůbec nezabývala. Podle informací, které Slováci z Ameriky dostali, nelze tento film totiž považovat za slovenský. Prezidium akadémie uzavrelo hlasovanie, ktoré prebehlo medzi štyrmi filmy, ktoré považovala akadémia za legitímne. Jedním z dôvodu amerického nedoporučení je fakt, že snímek byl natočen ve čtyřech jazycích, mimo jiné i v angličtině, a proto údajně nesmí bojovat v kategorii neanglických filmů. Fakt, že snímek splňuje podmínky Evropské konvence, autoři natočili ve čtyřech originálních evropských jazycích, podle Slovenské akademie není rozhodující. Tvůrci se proti rozhodnutí filmové akademie ohradili a žádají o zařazení mezi slovenské snímky. To je anglická koprodukcia a tým pádom vlastne podľa zákonov európskych anglických my splňame tú podmienku. Pokud dostane Slovenská akadémie z USA správu, že môže nominovať film Bátory, zařadí jej medzi snímky, ze ktorých bude vybírať slovenský film na Oscara. To máte tak, je to občianske združenie v Los Angeles a oni si pravidlá proste nastavia tak, ako oni chcú. Podľa Zuzany Mistrikové, Slovenská akadémie chce definitívne rozhodnúť do pátku. Režisér filmu Juraj Jakubisko televizi Z1 řekl, že by jej samozrejme nominace na Oscara potešila a nákladnému filmu by pomohla přinést peníze. Ale se snímkem by rád dosáhl i iného cíle. Moja cížatosť je skôr to, aby ten film prebehol trošku tou európskou distribúciou, aby sme vlastne tým filmom a našou cestou posmelili ďalších filmárov k tomu, aby sa vyrábali filmy, ktoré sú ochotné konkurovať iným filmom na plátnach i mimo hranice tejto republiky. Historický velkofilm Bátory je v Česku i na Slovensku už teď nejúspěšnějším filmem letošního roku. A to jak z pohledu počtu diváků, tak tržeb. Nejdražší projekt v dějinách českého a slovenského filmu, náklady na snímek dosáhly 320 milionů korun, pojednává o osudech čachtické kněžny, kterou místní obyvatelé podezírají z koupání v lidské krvi.